Česká města jsou nádherná. Na zemi je zde víc žvíkaček než dlažebních kostek, opilí bezdomovci zde zkrášlují scenery a občas můžete vidět i jezírko z vratku uprostřed chodníku. Okouzlují si noční faunu plnou milých lidí, kteří by vyšňupali i nadrcenou omítku, snad nemusí ani zmiňovat. No a není divu, že na tak krásném místě existuje superhně, který si v tomto prostředí nejen libuje, jak prase v žitě, ale doslova ho potřebuje k životu. Zrajná jsem trešmena, dnes se podíváme na samotného krále měst Jacka Hawksmoora z Wildstormu. Jack normální dětství jako vy nebo já. Pohádky v happy mealy, dělat blbosti s kámoši. Já samozřejmě nedobrovolně se nechat unášet typky z budoucnosti, být brutálně rozřezan bez anestezie, aby jeho orgány byly nahrazeny něčím, co věci ani neumí pojmenovat, aby zachránil svět. Jop, Jack se ani nedá považovat za člověka, jeho pravá klasifikace je homo urbanus. Má magnet místo srdce, nemá žaludek, protože jeho tělo se živí městským znečištěním, což vzhledem k množství použitých jehel, šprcek a vajlu považuji za nechutné. A jeho péro vypadá tak odporně, že se z toho jedna agentka poblila. Konečně další rodina, se kterým má něco společný. Každopádně jeho fyzické atributy jsou spíš vedlejší, ale holty my začneme. Jack dokáže vyrvat ocelové dveře z pantu nebo urval robotovi jeho ramení kanon. Jeho nejlepší ukázka je, když hodil plnou cisternu na obřího robota, až explodovala a povalila ho na záda. Náklad jaký plné benzínu obvykle váží 33 tun. Jack tohle hodil desítky metrů do vzduchu bez větší námahy v době, kdy byl silně oslabený, protože byl odříznut od komunikace s městem. Lépe je ale na tom, když vám může dát pěstí. Jack není jedním ze skautíků jako Superman nebo Kapitán Amerika, kteří se drží spát aby se jich padouši mohli vrátit v dalším komiksu. Pokud představujete hrozbu, tak Jack má tí s úmyslem udělat vám pěstí další otvor v těle, ať už jste Mzák nebo robot. Gamorovi supervojáci jsou týpky schopni demolovat budovy a mrakodrapy a i s touto odolností je Jack masakruje hlava nehlava. Spíš tedy ta nehlava. Regis je dobyvatel z alternativní reality. Tenhle modrej čert přežil úder blesku od Jenny, který zdemoloval kus Westminsterského opatství. No a Jack se vynořil bez varování z betonu a předvedl mu tak mocný fisting, že ho rozerval vejpůl. Když už mluvíme o trhání, tak Jack utrhl hlavu in inženýr z jiné reality. A inženýr už letěla do vzduchu po nukleárním výbuchu a byla absolutně v pohodě. Také bylo řečeno, že by dokázal změnit malý stát na hřbitov, ale co myslí tím malým státem? Vatikán? Česko? No já vám později ukážu, že Jack by vyhladil mnohem víc, ale na to si chvilku počkejte. Odolnost je docela relativní pojem, protože Jack je velmi závislý na spolupráci s městem. Normálně je jeho kůže dost pevná, aby mu meče nic neudělali. Ale když byl oslabený, protože s ním město nekomunikovalo kvůli mimozemské technologii, tak ho zranil výstřel z brokovnice do břicha a doza. Zranění ale stejně byla jen povrchová a Jack se do minuty zahojil. Exploze pro něj nic moc nejsou, jedna veliká jako budova mu explodovala přímo do ksichtu a jemu se nic nestalo. Podobně jako se mu nic nestalo při telepatickém útoku siamských dvojčat, která čorla práci Godzilla a demolovala celé Tokio. No a stejně nulový efekt na ně měl pát přímo do vybuchující atomovky. Dokonce ani úder od něj samotného z jiné dimenze s ním nějak nezamával a přežil útoky od týpka z budoucnosti minimálně desetkrát mocnějšího než je on sám. To se ale nedá říct o tom, když na něj zautočil incestní kyber Mutant Set. Jack ten útok přežil, což je chválihodné, jelikož Set spráskal celou autority, včetně Apollo jako děcka ze školky. To samé udělal i Godhead. Týpek jeho síle roste s počtem jeho věřících. Se 13 miliony věřících knokautoval Apollo takže plachtil kolem světa. No a i když se Apollo napumpalo ve sluneční soustavě s dvěma sluníčky, tak ho Godhead zválcoval, protože v tu dobu měl vírus 70% populace. Pokud jste viděli mé video o Apolovi, tak víte, jaký zázrak to je, že po útoku od Seta a ani pokopnutí od Godheada nevypadal Jack jako to, co zbyde po operaci hemeroidu. Když už jsem se zmínil o regeneraci, tak o ní ještě něco řeknu. Jack měl několik roztříštěných obratlů a jediné, co stačilo, bylo spadnout do Sao Paula a byl zase jako nový. Ovšem to není poprvé, co si musel zahojit věc potřebnou k chůzi. Jednou v boji přišel o obě nohy. Sice nevím, jak dlouho trvalo, než mu dorostl, ale Jackovi stál, tedy vlastně Jack na nich stál v tom samém komiksu. No a v odolném těle odolný duch. Bez dovolení do něj nemohl vstoupit jeden černoch. Což zní divně, ale je to tak. Nejmocnější telepat na světě Jackson King nemůže jen tak stoupit do Jackovy mysli. No a já asi vím, kde Jack vzal svou nezdolnou vůli. Ta byla ukuta už v jeho mládí. Hoxmur od 9 do 17 let podstoupil kolem tisíce brutálních operací bez anestezie. Při těch mu vyoperovali a vyměnili každý orgán v těle a celkově ho změnili tak, aby mohl lépe fungovat ve městech. Proto se jen smál poté, co byl v mučící kupoli z na Gamory. Ovšem to není nejbrutálnější věc, kterou si jeho mysl prošla. Jack chtěl jednou ovládnout město velké jako měsíc, jenže to nebyl obyčejný měsíc. It's a space station. To taky neobyvané. Takže tvoje máma? Jdi do prdele povstal, že tato taky není. Tenhle měsíc je vlastně město. Je celé organické a funguje tak, že je v něm napojeno miliony bytostí. Jejich plíce filtrují vzduch. Jejich nervy umožňují komunikaci a jejich pojivové tkáně to vše drží pohromadě. Všichni jsou v nepředstavitelných mukách a Jack jejich bolest prožil a udržel si svou příčetnost. Jack se ale hlavně spoléhá na svou mršnost a rychlost. Díky své speciální schopnosti, kdy umí snižovat a zvyšovat svou hustotu, umí zesilovat své dopady, až poškodil gigantického robota. A podobně si vedl s menšími, kterými prostě Proletěl jako máslem. Tato schopnost kombinovaná s jeho akrobatickými dovednostmi. Tím, že umí měnit gravitační sílu města a díky tomu skákat až na mrakodrapy spolu s faktem, že umí po zdech běhat a procházet skrz jakýkoliv materiál ve městě, ho dělá v podstatě nepolapitelného. Jack se normálně vyhýbá střelbě z automatických zbraní. Můžete říct, že uno předtím, než ten člověk vystřel, ale Jack už ukázal, že umí uskočit před raketami vyspělého robota z jiné reality poté, co byly vystřeleny. No a při své detektivní práci Jack chytil a byl super rychlého týpka, který by měl být rychlejší než zvuk. Navíc Jack si už dal do držky s Midnightem, který třeba odkopl náboj vystřelný stanku jako nic. Jo, a pamatujete na Gamorovi supervojáky, které Jack jen tak masakruje? Tak ti umí obletět půlku země za 30 vteřin, což je 2 miliony 400 tisíc km v hodině, neboli Mach 1959. Jako další schopnost má svou prekognici. Dokáže do jisté míry předpovídat útoky oponenta, což je nejspíš důvod, proč je vůbec schopen bojovat proti Midnightovi, který vidí milion možných bojových scénářů předtím, než se boj vůbec stane. Ovšem jeho primární schopnost je ovládání města samotného. Jack s městy umí komunikovat. Jen pohled do oken mu ukáže, co se přesně stalo v místnosti jako nějaký film, což mi říká, že musím vysklít okna svého pokoje. Cítí, vidí a slyší vše, co se ve městech děje a když náhodou ne, tak se jednoduše zeptá. Ovšem to není taková sranda. Sranda je, jak svou kontrolu využívá v boji. Jack umí přesně říct kontejneru, aby někomu při dopadu zlomil nohu. Může poručit cihlám rozcáknout vojákům hlavy nebo sklu, které ty vojáky rozsekalo stejně jako náhodné zločince. A z toho sklavám s radostí může udělat i několika tunovou sprchu. Umí taky pěkně zatopit, když vám pod prdelí odpálí plynovod. V dnešní době celkem ožehavé téma za k Plyn ovšem není jediné, co mí rozsvítit. Hoxmur zesílil elektrický prout v obyčejné noční lampice o 10 000% a tím sundal super člověka. Pokud si chcete zaplavat, takže vám to umožní v betonu, ve kterém utopil skupinku super lidí nebo obry velké jako bytovky, kteří se i přes svou velikost nemohli ani pohnout. No a pohyb vám bude taky dost těžce, protože Hoxmur má v oblibě tvořit ruce, jako když vyvolal jednu z ruin starého města, které by pod vodou. Dokonce může udělat menší zlíny, které vás stáhnou pod zem rovnou za prababičkou. Ovšem lepší jsou z betonu, když s ní sundal týpka z budoucnosti, nebo když se spojil s budovou a vytvořil ruce tak velké, že by mohl udělat vyšetření prostaty King Kongovi a tak silné, že s nimi rozdrtil několik gamorových supervojáků. Pak tu máme prostý fakt, že vám může nechat spadnout celou budovu rovnou na hlavu. Nebo umí použít Eiffelovku jako projektil, který vystřel až do vesmíru a zničil tím loď mimozemšťanů útočících na zem. A podobně ale pomalej zvedl celý městský blok z Gamorova do vzduchu. No a teď mám otázku. Jak se řekne slušně město žere? Správně, město jí. Protože podobná věc se stala, když na Songliang v Číně padalo obří hentai monstrum, tak Jack prostě otevřel město jako obří tlamu a pak celou vahu města tu zrůdu rozdrtil. Což by nemělo být překvapko, když dokázal vytvořit vlnu betonu s vahou poloviny celého Los Angeles. Samozřejmě to jsem si vybral i nejdůležitější ukázky, protože ukazoval všechno drcení oponentů pod tunami asfaltu a betonu by bylo tak na dvakrát delší video. Výhoda je, že Hoxmurovo tělo má velmi volnou definici toho, co vnímá jako město. Podzemní bunkr, který je dostatečně velký, vnímá jako město. Stejně jako kariér. To je loď velká jako město určená létat multivesmírem. Což znamená, že jediné, co jeho tělo potřebuje k tomu, aby něco vnímalo jako město, je dostatečná velikost, místo pro potenciální obyvatele a technologie. Což by mělo znamenat, že Jake by měl být schopen přezít kontrolu třeba nad samotnou hvězdou smrti. Tohle je sice jen teorie, ale z toho všeho, co o něm vím, by to dávalo perfektní smysl. Nyní se ale podíváme na Hawksmoorovo ultimátní eso v rukávu. Já tomu říkám měšťácký titáni. Jack umí přetvořit celé město na gigantické brnění. Udělal to třeba třeba s menším městečkem jménem Bisbee. Jenže to není důvod, proč to zmiňuji. Vážení diváci, seznamte se s Kansasem ze 70. století. 320 km v průměru a poháněno 50 miliony mozky. Tahle futuristická superdědina vyhladí povrch planety za 72 hodin, pokud nebude zastavena. Pokud vezmu toto tvrzení absolutně dosova, tak s povrchem 510 milionů 100 tisíc km čtverečních by měl Kansas každou hodinu zničit 7 milionů 84 722 km čtverečních. Jenny Sparks, která má v maličku dost na rozsvícení Manhattanu na rok a která dokázala zabít boha tak, že mu uškvařila mozek, který měl podobnou rozlohu jako Suda, nebyla schopná Kansas ani polechtat. To město ji prostě ignorovalo. Navíc Kansas se dá vyhnat na astronomicky větší úroveň moci. Kansas přiletěl poté, co zdevastoval celou civilizaci v 70. století. Za prvé v té době musí už mít zbraně oproti, kterým vypadají atomovky jako práskací kuličky. Ale hlavně v té době mají bohy měst. V 70. století totiž nejsou města. Je jen jedno velké město. Každý čtvereční centimetr planety je urbanizován včetně moří. Tomu všemu vládne pět bohů. Dohromady by měli mít multikontinentální úroveň moci a možná i výš, ale ani oni nebyli schopni zastavit Kansas. To až Jack si udělal masivní brnění z Tokia a Kansas během krátké chvíle zadupal. Na to je navíc člené to, že Tokio ani není největší město na světě. Takže to je celkem cool. Brnění z Tokia. Musím vůbec zmiňovat jeho slabinu, že je duchem měst a žije s nimi v symbioze. Mimo město může přežít pouze tři hodiny. Toho už využil Henry Bendix, kterýho teleport na Saharu a pak mu jednoduše domlátil držku. Když při Armagedonu zanikla všechna města na světě, tak Jack to pocítil z brutální bolesti a nakonec skončil na kriplkáře, vypadající jako já po letošním Silvestru. To vše ale naštěstí zregeneroval v řádu vteřin, když stoupil do Gamorova létajícího města. Hawksmur ale potřebuje, aby ve městě byla technologie. Když mu slovanský bůh změnil pod nohama město do podoby, kterou měl v 8. století, tak Jack to popsal, jako by mu zamíchal s nervy jako s balíčkem karet. Ovšem hodně štěstí s tím dostat ho z města, protože stejně jako každý člen autority, i on má dveře. Portál, který ho může myšlenkou poslat kam jen chce. Dveře může využít i v boji. On sám to nikdy neudělal, ale inženýr a Midnighter už své oponenty pomocí dveří rozsekli vejpůl. No a to by bylo vše ke králi měst Jacku Hawksmoorovi. Doufám, že se vám video líbilo. Také doufám, že zatím máte krásný začátek nového roku, protože bude hůř. A mě byste tento rok rozhodně zlepšili lajkem, odběrem a milým komentářem. Já se loučím a čau.